Nastal na trzích okamžik zlomu. Ve jméno je Petr Lajsek, jsem analytik společnosti Purple Trading a vítám vás u dalšího investičního momenta. Tentokrát je opravdu nabité, tak pojďme na to. Tak tou první z těch extrémně důležitých zpráv tento týden byl Jerome Powell, tedy guvernér americké centrální banky, který svědčil před kongresem a obhajoval tam vlastně kroky americké centrální banky ohledně úrokových sazeb na těch nadcházejících zasedáních. Je nutno podotknout, že opravdu ten jeho proslov byl extrémně jestřábý. Vidíme tady tu reakci trhu, na kterou se potom podíváme. Jste vlastně tady, ne úplně jestřábí, možná i medvědí. Opravdu byl naladěn extrémně skepticky. On obhajoval, že vlastně ty úrokové sazby budou muset vzrůst možná i výrazně výše, než se původně předpokládalo, a je dost možné, že centrální banka bude muset držet na těchto vysokých hodnotách výrazně déle, než trh původně očekával. Výrazně také vzrostly šance na to, že ten očekávaný soft landing, tedy to, co se nám tady snaží naznačit tento obrázek, že nebude úplně realitou, protože samozřejmě pokud budou ty úrokové sazby někde nad 5,5%, tak to může mít na ekonomiku opravdu obrovské následky. Čehož si samozřejmě jsou kongresmeni vědomi a Jeroma Powella opravdu hodně grilovali, ale samozřejmě Jerome Powell, jeho hlavním cílem je držet inflaci na nějakých těch rozumných hodnotách někde kolem toho 2% cíle. Je samozřejmě otázka, jestli náhodou centrální banka nepřehodnotí ten svůj cíl a nedá ho třeba na 2,5%, což samozřejmě by asi vyslalo dost negativní signály pro trhy. Tady vidíme vlastně reakci trhu na ten proslov Jeroma Powella, který se tady tomu asi směje. Myslím, že realita asi byla trošku jiná, ale ještě se koukneme určitě na to, jak vypadalo S&P 500. Tady jsou shrnuty ty šance na zvyšování úrokových sazeb na dalších zasedáních. To další bude tady 22. března a ještě v pondělí byla ta šance na ten hike o 50 bazických bodů, někde kolem 30%, potom prosunu Jeroma Powella vyskočila dokonce k 80%. Po včerejších datech z trhu práce se trošku ta šance snížila, ale opravdu stále markantní na těch 50 bazických bodů. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že centrální banka opravdu už minule přistoupila k těm 25 bazickým bodům, tak opravdu zvýšit zase o těch 50 bazických bodů mi přijde jako extrémní. Asi by to vyslalo velmi negativní zprávy na trh, takže stále osobně se přikláním spíše k těm 25 bazickým bodům, i když ta šance tady je stále relativně malá. Na dalším zasedání 3. května vidíme, že by mělo dojít k hajku o 25 bazických bodů. Pokud tedy opravdu tady na tom březnovém zasedání se zvýší o těch 50 bazických bodů, potom na tom zasedání 26. července vidíme největší šance je taková, že se úrokové sazby vyšplají na 5,5 až 5,75%, což opravdu je výrazně výše, než se původně očekávalo. Ještě před pár týdny se očekávalo, že ty úrokové sazby nepůjdou někam přes 5,25% a že ke konci roku bude Fed několikrát snižovat ty úrokové sazby. Dokonce na CME, odkud jsou tyto pravděpodobnosti, je i výhled na příští rok a ke konci příštího roku tam jsou stále úrokové sazby někde kolem 4%, takže zdá se, že opravdu ta situace v Americe bude velmi složitá i nadále. Tento týden to bylo také výročí 3 let od té šílené situace s koronavirem v roce 2020, tedy vlastně 9. března, vlastně na den přesně tento čtvrtek, nám S&Pčko spadlo nějakých 7% a dokonce bylo zastaveno obchodování. Takže to takové výročí, pak ještě bych připomněl, že opravdu toho 16. března byl úplně ten největší krach. Ale opravdu před těmi 3 lety se to sešlo, protože Severní Korea tehdy testovala nějaké rakety, ropa se propadla o 30%, vlastně Dow Jones nám spadl o 800 bodů. Takže přesně tehdy byla nějaká situace, kdy opravdu ten známý investor Bill Ackman říkal opravdu, že se blíží to největší peklo a samozřejmě na tom vydělal několik miliard dolarů, on je tím známý. Opravdu teď to vypadá, že ta situace nastává podobně, že opravdu očekáme něco podobného od Billa Ackmana, že vzhledem k tomu, co se děje na trzích teď, tak by mohl něco takového vyhlásit. Já musím říct, že když jsem tohleto chystal, tak jsem měl tohleto memečku a během včerejška opravdu Bill Ackman něco napsal. Na to se koukneme hned tady, protože Silicon Valley Bank, to je vlastně banka v Americe, která působí v Kalifornii, je to velmi důležitá banka, zejména pro startupové společnosti, která většinou poskytuje prostředky na financování těchto společností, je velmi oblíbená mezi venture capital fondy a tato banka se dostala do velkých finančních problémů. Ona totiž držela portfolio dluhopisů v objemu asi 20 miliard dolarů a to bylo ztrátové. Ona ho tak musela vyprodat
A ještě zmínila, že bude muset prodat vlastní akcie, aby zalepila tuto ztrátovou díru. Tak to poslalo opravdu akcie během včerejška o 60% dolů, protože lidé se opravdu začali bát o finanční zdraví této banky. A doslova se spustil takový run na banku, tedy okamžik, kdy banka na tom není úplně dobře a lidé se snaží opravdu z ní dostat většinu svých peněz. Vidíme, že dokonce v aftermarketu ty akcie spaly o dalších nějakých 23%, během dneška asi budou opět výrazně padat. Dokonce i většina z těch známých venture kapitálových fondů doporučovala svým klientům, tedy těm startupům, aby vytáhli peníze z této banky. Takže opravdu není to vůbec dobrá situace toto a opravdu to může být takový bod zlomu. Přesně toto potvrzuje tady byl Ackman, takže jak jsem říkal, že opravdu očekáme od něj nějaký zajímavý tweet, tak přesně toto on psal, že to je opravdu obrovská rána zejména pro startupy a celkově ten trh teď může být opravdu negativně naladěn. To samé samozřejmě tady psal Michael Burry, tedy jeden z těch nejznámějších medvědů, který říkal, že toto je vlastně Enron naší doby. Samozřejmě Michael Burryho je potřeba brát s rezervou. Ten už tady vyvolává apokalypsu několik let. Jinak shodou okolností ta Silicon Valley Bank byla mezi 10 typy od Jima Cramera, takže to je opravdu obrovská smůla od tohoto chlapíka, byla tady na 9. místě, opravdu je vidět, že se mu nedaří. Co se týká Jima Cramera, ještě se na to pojďme kouknout, protože on opravdu na konci minulého listopadu psal, že banky jsou opravdu těmi novými lídry a že těch akcie se opravdu vyplatí. Pak jsme viděli reakci samotných amerických bank, které hned po tomto tweetu začaly výrazně klesat. Na to sami tedy Jim Cramer reagoval, že opravdu ty banky na tom nejsou dobře. A i když je to na konci listopadu toto a na začátku prosince, tak když se koukneme na akcie všech těchto bank, tak v současnosti jsou docela výrazně pod těmito hodnotami. Takže opravdu bankám se moc nedaří. Samozřejmě zejména během včerejška po té reakci na tu Silicon Valley Bank. Ty akce extrémně spadly z bankovního trhu, to snad odepsalo během včerejška 80 miliard dolarů na kapitalizacích. Takže opravdu je dost možné, že toto je začátek nějaké hlubší krize. Jak tady zatím scoreboard Jima Cramera v tomto roce, zatím opravdu povedených akciových typů byla naprosto jasná nula, ale dovolené si vzal 4, takže to je hezké. Tak pojďme se kouknout na to S&P 500, které jsem sliboval. Tady vidíme přesně tu reakci na proslov Jeroma Paula před kongresem. Ten extrémně medvědí a jestřábí proslov. Tady toto je docela zajímavá situace, protože to je reakce během včerejška po 14.30, kdy nám vyšly jobless claims, tedy ty tradiční žádosti o podporu v nezaměstnanosti, tak S&P 500 nám docela zajímavě vyskočilo, protože ty žádosti o podporu v nezaměstnanosti byly vyšší, než se očekávalo. Tady samozřejmě potom ta obrovská reakce na ty problémy té Silicon Valley Bank a celkově ta negativní nálada na trzích. To samé jsme prakticky viděli na Nasdaqu. Dneska extrémně zajímavé budou non-farm payrolls a také hodinová mzda a celková nezaměstnanost v Americe za únor. Ty budou zveřejněny ve 14.30. Docela velká část, kterou očeká, že ty čísla by mohly být o něco lepší než minulý měsíc, takže je dost možné, že to ty akciové trhy aspoň na chvilku nakopne trošku výše. Tak, co se týká Elona Muska, dlouho jsme ho tady neměli, tak musíme se mu trošku pověnovat. On opravdu zdá se, že se trošku zbláznil. Nejenže Tesla má trošku problémy, ale on i vlastně na Twitteru se nevyvaruje naprosto šíleným excesům. Tentokrát se dostal do hádky s nějakým zaměstnancem, který vlastně pracuje někde z Islandu, je dokonce na vozíčku a v neděli se nemohl připojit ke svému počítači. Tak psal na HR Twitteru, jestli je vyhozen, nikdo mu neodpověděl, tak tweetoval Elonu Muskovi a Elon Musk začal spochybňovat jeho práci, aniž by toho člověka vůbec znal. Říkal, že je líný, že se vymlouval na to, že nemůže psát kvůli svému postižení. Ale dle Elona Muska opravdu posílá jeden tweet za druhým, takže byla to taková zajímavá výměna názorů. Nakonec se opravdu zjistilo, že ten člověk na tom není úplně dobře a Elon Musk se musel omluvit, takže zdá se opravdu, že Elon Musk se trošku pomátl. Ostatně ale problémy mají akcie Tesly, tady vidíme problémy, které mají modely Y, to je takové to SUVčko od Tesly, tak dvěma z nich upadl volant za jízdy, který nebyl přišroubován, tak to je docela alarmující. Dokonce Tesla by možná mohla svolat až nějakých 120 000 vozů, kterých by se tento problém mohl týkat. Samozřejmě my víme, že vozy Tesla mají trošku problémy s tou kvalitou výroby. Tady například, když Elon Musk demonstroval nerozbitná skla Cybertrucku, tak to se dopadlo. Celkově vlastně ty vozy Tesla jsou svolávány velmi často na opravy. Od začátku minulého roku bylo už asi nějakých 20 svolání těch poruchových vozů, takže opravdu kvalitou Tesla na tom není úplně nejlépe. Tady ještě jsem vytáhl memečka, které vlastně posílal Elon Musk po tom, co měl tu výměnu názoru s tím bývalým zaměstnancem. Asi nechám bez komentáře.
Tak když se koukneme na akcie Tesly, jak vidíme, že opravdu je tam extrémní volatilita. Od začátku roku se jim opravdu dařilo. My jsme v těch posledních dnech, po tom, co se tady projevily ty problémy s modelem Y, tak akcie Tesly klesají. Možná bych řekl, že teď určitě ten prostor bude spíše směrem dolů, zejména když se opravdu koukneme, jaký člověk je ve vedení Tesly, ve vedení Twitteru. Tak tady jenom takové krátké memečka mám k umělé inteligenci ChatGPT. Opravdu je to úplně všude, tak tohle je docela hezký memečko ze Simpsonu, to se mi opravdu zalíbilo vlastně, tak vidíme, že ty lidé, kteří opravdu měli ty NFTčka a krypto, tak je to přestává zajímat, protože samozřejmě krypto se moc nehýbe, spíše během včerejška výrazně klesalo, tak ty lidé si s tím moc už nechtějí hrát asi a teď možná spíše se soustředí na tu umělou inteligenci a snaží se z toho asi nějak vyřížovat, co nejvíce peněz to jde, což samozřejmě asi nemusí být úplně špatně. Tak zajímavá situace je rozjet kolem Adidasu, tam určitě víte, že během minulého roku tato společnost rozvázala spolupráci s Kanye Westem, tedy tím slavným rapperem a designérem bot, kvůli nějakým jeho antisemickým komentářům, tak on udělal místo tady Adidas Adios, to je co zajímavé, ale Adidas měl docela špatné hospodářské výsledky za poslední kvartál minulého roku, zisk se propadl o nějakých 80%, zároveň Adidas varoval před tím, že letos by mohla společnost vykázat první ztrátu za posledních 31 let, zároveň by měla přikročit ke snížení dividendy. Tak to rozhodně investory moc nepotěšilo, možná to potěšilo tady Kanye Westa, protože opravdu Adidas přichází o velké tržby kvůli tomu rozvázání spolupráce s tímto člověkem. V tom posledním kvartálu minulého roku to bylo možná až nějakých 600 milionů dolarů. Co se týká Adidasu, tak ta situace není úplně nejlepší a tento rok určitě bude nějakým rokem transformace. Tak teď na závěr jenom taková připomínka od amerického daňového úřadu. Blíží se samozřejmě čas, kdy je potřeba podat daňové přiznání, tak jenom tady ten úřad připomíná, že pokud vyděláváte na nějakých ilegálních aktivitách, jako jsou peníze, sdílování drog, tak rozhodně je musíte dát do svého daňového přiznání a zdanit je. Takže tohle se mě opravdu pobavilo. Tak, příští týden stále bude několik zajímavých výsledků, bude Adobe, bude FedEx, Dollar General nebo Lennar. Bude spousta samozřejmě zajímavých makroekonomických událostí. V Americe se dozvíme vysoce sledovanou inflaci za únor, retailové tržby, v Číně bude průmyslová produkce, v České republice inflace a Evropská centrální banka bude rozhodovat o svých úrokových sazbách. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Doporučím, abyste se koukli na odkazy pod videem, kde najdete webináře mých kolegů, které pro vás pravidelně pořádají. Já se vás budu těšit příště. Mějte se krásně. Naschledanou.